Ahoj, vítejte na španělském týdeníku. Dnes jsem zajela do Alicante, abych vám ukázala pláž Postiguet. Je to městská pláž, tady přímo, dalo by se říct, ve středu města. Tak pojďme se podívat na pláž a uvidíte, jestli se vám bude líbit pro případné prázdniny. Já vám ukážu tady okolí. Teď jsme v podstatě v rohu té pláže. Tady tam je hotel Melia. A je tady, jsou tady spousta restaurací. A něco vám o té pláži řeknu. Pláž má 900 metrů. Pláž má 900 metrů na délku a 50 metrů na šířku. Je tady na umývání nohou a podívejte se, kolik je tady už lidí na pláži. A mně teda nepřijde, že je takové teplo, aby člověk šel na pláž, ale tady, jak je ten stánek s těma novinama, tak zatím je parkoviště, dá se tady krásně zaparkovat. Tady je tabule. Takhle se to píše. Podívejte se, jak vypadá ten Santa Barbara. Ten hrad, ta pláž je vlastně pod tím hradem Santa Barbara. Na hrad vede výtah. Důležitá informace, pokud byste sem chtěli přijet od někud, protože tady po Costa Blanca jezdí tram. A tram je něco mezi vlakem a tramvají a jmenuje se to tram. A jede sem číslo 1, 2, 3, 4 a musíte vystoupit na zastávce Mercado. A pokud byste jeli pětkou, tak musíte vystoupit na Puerta del Mar. Teď tady zrovna projíždí ten vláček. To je. Tady v případě, že má někdo nějaký úraz, nebo by ho štípla meduza, tak tady hned do pláže si to nechá ošetřit. Tak a takhle vlastně až na konec té pláže je pokračuje pořád stále tady ta promenáda. Tady je ten mostík a podívejte se, tam je výtah, který vede tady ze spodu nahoru. Tak. My se otočíme, protože tam už není v podstatě co má a co víc k vidění. Určitou představu jste si asi udělali, jak vypadá teda pláž Postiguet. Je to vyloženě městská pláž. Pro toho, kdo přijede do Alicante, ubytuje se v Alicante, tak chodí tady na tuhle pláž. Tady v Alicante jsou dvě hlavní pláže, tady ta de Postiguet. A potom jde San Juan. Tady ta pláž je městská. Kdo má rád tady tenhle styl, tak bude spokojený. A kdo vyhledává spíš pláž ne takovou městskou, tak se mu bude líbit pláž de San Juan. A to je pláž, kde není vedle silnice, kde jsou jen restaurace. Zóna je, dalo by se říct, dražší.
Zaplatíme parkovné. Takže tady je. Por favor, introducir tarjeta. Takže chtějí, abychom tady dali kartu, kterou jsme si vzali u vjezdu do parkoviště. Tak, 4,75, no byli jsme tady tak 2 hodinky a 4,75. Tak, a teď máme zaplatit. Máme 2 možnosti. Zaplatit kartou, anebo můžeme zaplatit penězi. Ale my jsme zvolili kartou, takže jsme jen tady přiložili kartu a hotovo. A tak nám vyjela karta, tarjeta, ten lístek, který použijeme u výjezdu. A to ještě není jisté, protože už je spousta parkovišť, kde si přečtou státní poznávací značku. A tady ukončíme procházku po pláži. A pokud přijedete do Alicante, tak už víte, jaká je pláž. Nebudete překvapení. Jestli se vám video líbilo, tak mi dejte like. Moc krát děkuji. A přihlaste se k odběru. Toto taky moc krát děkuji. A mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa.